Karel Krautgartner alias Vasil Friedrich tady s námi byl také celé ráno. Karle, děkuju. Já jsem si říkal, když učiníte takové občas pokusy o hudbu a o nějaký rytmus na ty bubny, co kdybyste si s námi jednu píseň zahrál? No, jsou tady muzikanti, vaši kolegové, Petr Kroutil, potom také Tonda Šturma, Jirka Škandera, myslíte si, že bych mohl? No, já si myslím, že ne, ale chlapci kývou, že ano, tak poběžte za námi. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.